Photos are cool. Photos are cool. No a tak tady máme vibrátor, no to vibruje. Vibruj. A tam ti smrdí, si to snažím napodobit. Počkej, já jí to musím ukázat, takže... Ale mají teďka nějakou divnou... Hej, dívej, co to dělá. Ne. Ale mají teďka nějakou divnou... Hej, dívej, co to dělá. Ne. No tak tam víc. Chceš mít větší vibrace, tak to poznaví. Tohle jsme vyráběli no my jsme měli matematiku, ale hold jsme měli fyziku. Takže jsme to prostě vyráběli, no. A teďka Ale dívej, co to teďka dělá. Takže pár... To zase nedělá. Opravdu úžasných záběrů. Mani, přijď si to na bradavky. Víte, se vypli.